Čus, zase Švedejka, dneska Švedejko se začal Minecraftu z dalšího pokračování z mapy Jak vycvičit draka. Dneska bychom měli jít samozřejmě zase po nějakých dalších traperech, po těch dalších týpkách, který vlastně nám tady neustále unášejí nějaký ty draky, který máme v podstatě tady, nově se tady zase znova objevili. A hlavně bych chtěl teda udělat nějaký další quest, kompletně jsem se na to koukal a mohli bychom vlastně udělat dneska Trapper Friend, ne, to jsem nechtěl udělat, Flight Challenge Curse, to jsem chtěl právě udělat, kde musíme porazit Rufnufa a Tufnufa, je to taky divný fakt jména, to je hrozný, to jsou vlastně ty dvě dvojčata, že jo, tak ty máme vlastně porazit v leteckém souboji právě nějakým a máme porazit jejich čas, takže na to bychom se dneska mohli kouknout a potom se samozřejmě koukneme na ty trapery, protože samozřejmě tam se může taky nacházet nějaký nový dráček, kterýho bychom mohli samozřejmě ochočit, takže pojďme se do toho vrhnout lidi, jdeme se na to kouknout, jsem na to hodně zvědavý, jak to dneska dopadne a pokud se vám bude video líbit, určitě se pamatujte hodit like a když tady bude prostě klasický přes 500 lajků, bude to prostě fakt úžasný. Pojďme teda vlézt na našeho nového draka, kterýho jsme si minule ochočili. Fnuf a Tufnuf, počkej, kde oni se nacházejí? To se právě musí vypadat na tu, do té knížečky. Znovu máme vždycky napsáno. Dragon Racing Go Baskets. Jasně, takže to by mělo být tady někde blízko, vlastně vedle těch košů, tam to je to právě napsáno. To by mělo být někde tady. Kde máme ty dvojčata? Geru, Fnuf a Tufnuf. Někde tady by to mělo být. Tady jsou, hele, vidím je. Takže hele, zastav se, tak, Rufnuf a Tufnuf jsou tady. We share a dragon, jasně, ty dva vlastně mají tady tohle jednoho velkého draka, no, to je tamhle ten vlastně ten jejich. A v tom případě jsem zvědavý, jakoby jak to dopadne z toho důvodu, že oni mají stejného draka, takže by měl být stejně rychlý, ne? Těžko říct, jestli to dáme teda rychlejší jako oni. Uvidíme. Takže, vykecejte se tady krásně, děkuju. Až se vykecaj, tak normálně jako prostě půjdeme na ten závod, jo. Hey, Lux, it's a newbie. Jasně, teprve až teďko si mě prostě všimnuli, to je jako vážně úžasný. Možná mi to, jo, tady teďko mi teďko říkali, že právě abych porazil to jejich skóre. No, sláva. Takže, ale kam mám přesně teďko jít? Jo, vidím to tady. Highscore, Rufnuf a Dufnuf, ty mají stovku. A Gober má 240. Jo, vidím moc, co takhle musíme začít. Dobře, tak v tom případě teda vezmeme tady draka. Vlezem na něj, dojdeme sem a možná mi to teda nějak odstartujou. Start? No. A jdeme na to. Takže musíme prolítávat tady těma kruhama. Dobře, uvidíme fakt jako kolik času, tyjo. Pod stovku to musíme dát, jo. Myslím si, že by to snad problém být neměl. Když má, já budu prolítávat tady tím barákem, jo, ještě mi řekni. Nebo jo, fakt, že asi jo. Tudy mám prolet. Jo, proletěle. Rychle, letám, jasně, tamhle. Fishlex mi teďko říká, že two heads jsou lepší než jednohlavý, dobře, to je fakt skvělý. Tak, tamhle můžeme, 36 sekund zatím, jo, máme. No, těžko říct, jak to bude dlouhý, že jo. To nikdy nevíš, prostě. Super, a zatím jako se nám to daří. Zatím se nám daří. Si tam musím, že strašně líbí toto lítání, prostě s tímhle dvouhlavým drakem, to je tak luxusní. Dáme další. Fakt skvělý. Tamhle. Myslím si, že pomalu jistě se už vracíme zpátky. Teda alespoň já v to očekávám. Dolů. Kde je další? Kde je další kolo? Já nevím, kde je další kolo. Tamhle. Ježíš Marem, on se mi celou dobu neukázal. To si až ze mě legraci, ne? Tamhle další. Rychle. Dělej. 85 sekund. Tamhle. No tak to nestíháme. To budu muset lidi dělat ještě jednou. Kdo to měl sakra vědět, že to prostě bude tamhle. Já jsem letěl úplně totálně někam jinam, že jo. 95. Ještě níž. Kde to je? Hej, kámo, kde je zase další kolo? Jo, no to je tady dole, ale že by se mi to ukázalo? Ne, to se mi prostě neukáže. Ježiši, no dobře, tak ten závod teda budeme dělat ještě kompletně ještě jednou, jo. Protože do toho to má sakra jako tušit, kam jako kudy máte vlastně letět. Tady co taky další není. Jako to už mám jako letět. No, tady pod náma, hele. No jako alespoň vím, kudy mám teda letět, no, fajn. Takže se mi teda neporazil, takže to musíme teda udělat ještě jednou, no, úplně v pohodě. Takhle. A jdeme to. Tudy. Teďko, když už vím, kudy mám letět, tak by to neměl být problém. A měl bych je teda jako porazit, no. Takže teďko tady dovnitř půjdeme, jasně. Tady předtím jsem taky nevěděl, jestli mám jako právě jít dovnitř nebo ne. Kdo to měl jako tušit, že jo. A mě nejhorší je tady, že ten dvouhlavý drak je docela dost velký, že si občas někam prostě nevejdete. Což je docela dost takový problém, no. A jinak zatím v cajku. Teďko to zvládáme, hele. Podle mě mám daleko lepší čas, než jsem měl předtím. Když mi můžete napsat do komentářů, jako jak si jsem na tom, jestli si mám lepší čas nebo nemám. A já myslím, že úplně v pohodě máme lepší čas. Tady teďko si musíme teda dát pozor na to, že to teda jako jde takhle níž trošku jenom. Jo, tamhle. Tady jsem byl úplně totálně v hajzlu jako předtím. Tamhle máme další kruh. 62 sekund zatím. Tady jsem předtím už měl přes 80, co tak vím. Krásně pluj dolů. Tak a teďko dej dive, protože tady máme pokračování nahoru rychle. To jsem se nahoru. V pohodě. 81 sekund, ještě to stále stíháme.
takhle. Pod mostem. A tady. Hele, dole, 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 dole. 91 sekund. Dělej, dělej, to dáš. Nahoru. A jsem tady. Mám to. Prej, že jsem čítoval. Ne, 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 chlapečku. Nečítoval. Jsem to úplně na pohodičku dal. A, 96 mám, no. Kdybych to dal po 60, tak to bych porazil toho Hiccupa, no. To nevím, kdo je, sakra. Takže získáme teda token, takže to je fajn. A je token, že ho našli jim na zemi, jo. Takže to bych asi jako si nemyslel, ale dobře, no. Udělali jsme teda další quest, což já jsem za to teda rád. OK, v tom případě, pojďme se teda ale mrknout teda na ty trapery. To je teda tím naším dalším úkolem. Musíme jít tímhle směrem. OK, tak pojďme se na to mrknout. Já jsem tamhle ta loď, hele. Já jsem fakt zvědavý, co tady teďko nalezem, hlavně jak budeme s nima bojovat, s těma lidma na té lodi, jo. Je to v podstatě teda, myslím, že stejná loď, jakou jsme měli předtím, ale teď jsem fakt strašně zvědavý, jak je porazíme, jo. Když po mě házejí zase něco. Hezky je nech zapálit. Dělej, zapal to. Dobrý, jeden mrtvej. Dobrý. Co jsi říkal, že to sakra, ale on chcípne. Potřebuji dát další rybu. Tak, skvělý. Teda jako útočení s tímhletím je teda docela takový naprt, no. Jako než to zapálíte, tak hrozně dlouhá doba uplyne. Tak proč letíš nahoru? Tak dolů. Najednou ty čeho začne prostě padat. Tak to zapál. Ježíš, to je bojování s tímhletím drakem, to je šílený. Sežer všechny ryby, dobrý. Tak, zapal. Kousek. No. Všichni jsou poražený. Sláva. Já se těším na to, až budu mít jinýho draka, tyjo. OK, hele, další iron jsem tady našel. Pojďme, tam jsou nějaký týpci, já na ně už kašlu. Co to je? To vypadá velmi dobře. Dobře, co tady máme další iron, jo? Třeba například tohle vůbec nevím, co teda by si dal za jídlo. To teda budu muset ještě asi zjistit. Ale můžu mu nabídnout iron. Nechceš iron? Nechceš iron, dobře. Nebo maso? Nechce. OK, tak k tomu by muset asi něco dát něco jiného. V tom případě, já teda asi ještě zkusím jednu věc. Já skočím do vody a zkusím sebrat tady nějaký rybičky. Koukám, že rybičky jsou tady celkem pozabíjený. Takže uvidíme, jestli budou fungovat aspoň teda ryby, že bych mu dal právě jídlo takhle skrze ty ryby. Někteří asi to prostě mají rádi, jim teď se musím dostat teda nějak zase nahoru. Tak jsem těch ryb teda ještě nabral teda daleko víc a zkusíme teda ty rybky, jak to teda jako s nima dopadne. No. Schválně. Dobrý, koukám, že drak už mi odletěl. Tak je docela zajímavý, co se dá ho dělat. Takže pojďme teda k němu. Má kouká na mě jako celkem hladově teď, když jsem tady teď na něj koukal, vidíte to. Počkej, a když schválně tu rybu dáme pryč, tak možná takhle. Takže má chuť na rybičku. Rybiška chutná, pojď sem. No jo, hele, papá to. Co? Pochočím si tě? Ha? Že by? Takže počkej, teďko teda na něj můžu jezdit. Ano, jestli mě musí jako, jak to říct, on mě musí mít rád, když na něj právě budu jezdit. A? Jo, už na něj můžeme jezdit, nice. Ukaž ho, wow. Ještě je obří drak, ten teda jako, to je hrozný. OK, take off. No, je jako je teda zpomalený, ale... tak on střídá takhle do dálky, jo. Tak to je docela cool. Vypadá velmi dobře ten drak, ten se mi hodně líbí. Dobře, tak teda draka dovezeme zpátky, nebo doplachtíme s ním zpátky. Uvidíme, co teď, jako, co se vlastně jako dál stane. Možná bychom teda mohli zajít teda do Great Hallu zase zpátky. S dráčkem tady dojdeme teďko krásně sem. A vlastně ten, co jsme měli teďko nedávno, ten dvouhlavej, tak ten by, hele, The Four Wing Stormcutter, že je prej hrozně rare, nice. No jo, on si ho teda nějak jako obmaluje, no vem si ho. OK, tam máme našeho dvouhlavýho, Stormcutter, ten nevím ani kde bude, možná nahoře, no, těžko říct. OK, pojďme teda nahoru, zejdeme teda do toho Great Hall, já jsem celkem zvědavej, co se nám teda dál odemkne, protože jsme ty trapery teda jako dostali, takže těžko říct v tomhletom. Dělá hezký dráček, je to stejně tak či tak, jako lítá celkem teďko najednou rychle, no. Předtím byl pomalej, ale teďko jde docela rychle. Jsme teda tady, myslím tě, sedni si, jo, ještě uděláme jednoduše. Sednu si, super. Dáme teďko sem hlavně ještě i ten medailon, nebo ten token, Ruftuf, jo. Počkej, Ruftuf. Ruftuf. Super, je tam. Takže nám chybějí už jenom 3 tokeny? OK? Hele, další trapper šipka, to je tady. No, hele, pomalu, ale jistě se nám prostě půjdeme stát odemykají nový lokace, což se mi strašně hrozně líbí. A hlavně potom samozřejmě nebojte, půjdeme i do těch lokací, kde jsou prostě třeba některé zamrzlí a podobně. No, se strašně těším, jak to bude vypadat, jo. Tak či tak je možný, že dnešní videjko bude takový trošičku kratší, ale doufám, že se nám tak či tak i líbilo. Bylo to možná tím, že jsme právě měli ten závod byl taky fakt jako krátkej. Ale dneska bych to asi ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud hodíte like, máme novýho draka a uvidíme se příště. Zatím čus.